Buňka, základní stavební jednotka všech živých organismů. Jak funguje, budou moci studenti poprvé zjišťovat už na podzim v nové specializaci buněčná biologie na Přírodovědecké fakultě Masarykovy univerzity. Studenti se budou věnovat zejména živočišným buňkám, u kterých budou studovat vznik nádorů. Naše laboratoř nádorové biologie pracuje s buňkami derivovanými z nádorů a používáme vlastně třeba různá léčiva, zkoumáme, co se po jejich zásahu vlastně v té buňce mění nebo nemění. V rámci nějakých těch seminářů nebo cvičení se vlastně seznámí s metodami buněčné biologie, například vizualizace nějakých proteinů nebo struktur v buňce. Absolventi se především uplatní jako vědečtí pracovníci základního i aplikovaného výzkumu, ovšem své místo naleznou i v biomedicínských laboratořích typu hematologie či imunologie, v laboratořích reprodukční medicíny nebo v biobankách a biotechnologických firmách. Buněčná biologie je nově akreditovaná specializace, kterou letos otvíráme pro uchazeče poprvé. Studenti si svůj zájem o specializaci můžou vybrat už během podávání přihlášky, čili mají vysokou šanci, že budou studovat to, co je nejvíce zajímá. Doteď tak byla buněčná biologie jen jedním z předmětů, kteří studenti mohli absolvovat, teď se její osnovy v novém oboru rozšíří. Na buněčné biologii mě baví hlavně to, že my tady máme možnost pracovat přímo se vzorkama reálných pacientů. To znamená, ten dopad případných poznatků, který tu vyzkoumáme, lze hnedka přenést do kliniky. Přijímací zkoušky se skládají z testu studijních předpokladů a odborného testu z biologie se základy chemie. Magisterské studium se otevře za 3 roky pro první úspěšné bakaláře. Pro Muni TV Jakub Doubek, Nikola Svobodová a Markéta Sehnalová.